Vážení přátelé deskových her, vítejte, já jsem Kubert a dnes bych vám rád sdílel dojmy z hry Příběhy pirátů. Je to hra, která vychází od firmy Mindog a hra to je pro 2 až pro 4 hráče od 10 let na půl hodinky. I z názvu je jasné, že v této hře bude o piráty a v této hře taky najdete takhle krásnou pirátskou loď, které téměř nic nechybí. Tahle ta hra je scénářová a hraje se v reálném čase. V reálném čase se hraje a každý hráč v této hře je reprezentován před sípacími hodinami. Vy tady v té šalupě vidíte několik otvorů a hráči dělají to, že umisťují své přesýpací hodiny do těch otvorů a tím i vlastně řídí to, co v té hře budou provádět. Například pokud umístíte své hodiny do díry s kormidlem, a ve chvíli, kdy se přesypou na druhou stranu, což je asi tak půl minuty, tak poté můžete v závislosti na rychlosti lodi manévrovat. Zrovna teď tady podle plachty vidět, že loď stojí, takže tady chudák, ten co je u toho kormidla, by tím kormidlem točil marně, jelikož když loď stojí, tak se neotáčí. Takže aby se loď rozjela, tak by někdo musel tady vlíst k těm plachtám a něco s nima trochu províst. Mezi tím by třeba další hráč mohl začít ládovat doděl nějaké koule a další hráč by mohl tady třeba čekat, až naláduje ty koule, že na něco vystřelí. Tak teď se čeká, tady ten hráč, co je u toho kormidla, tak čeká, až se nastaví nějaká rychlost, která bude vhodná pro otáčení, což je právě teďkon. Tak a i v tuto dobu by právě mohl spustit svoji akci a tu loď pootočit. Třeba takhle o jeden ten stupeň. Pokud teda ta rychlost té lodi na jedničce, tak se můžete otáčet až o 2 ty sektory, kdyby byla ta loď něco rychlejší, tak jenom o jeden sektor a kdybyste jeli na plné plachty, tak už se zase moc točit ani nemůžete. Tak, tady ten už doládoval ty koule, takže může do dvou děl umístit něco ke střílení a kdyby ten člověk měl na to střílet, tak právě teď vystřelí. Akce, které jsem ještě nepředstavil, ve hře jsou tyto zátky, které znázorňují poškození. Vy můžete udržet poškození a to vám i vlastně zamezuje možnost používat ty některé otvory na ty hodiny přesýpací. Takže někdo může jít sem do toho dílku a poté, co se to přesype, tak může nějakou tu zátku takhle odendat a ten díl ty lodi spravit. Tak a další věc, kterou můžete udělat, je, že můžete jít do strážního koše. Ale to teď asi úplně nepochopíte, co to udělá, protože k tomu už je zapotřebí, aby byl nějakým způsobem rozjetý scénář. K každému scénáři, nebo teda každé kapitole, je v krabici zabalený balíček karet, takže zase postupně odkrýváte nějaký nový obsah a vězte, že tam nejsou jenom karty, ale že toho obsahu, který budete odkrývat v té hře, bude více než jen karty. A to objevování je opět jednou z významných složek té hry a můžu i kvůli tomu tu hru doporučit. Ale to přeskakuju. Scénář kapitola je v tom balíčku a co s tím balíčkem máte dělat, vám řekne aplikace, která je k této hře vyvinuta. Tak ukážeme si na té aplikaci, co teďkon bychom s tou hrou měli dělat. Jinak samozřejmě tohle je spoiler. Já vám ukážu, o čem je první scénář té hry, ale když je tu hru budete hrát, tak se to stejně dozvíte, takže asi o nic nejde. Takže zahájí se hra. A tady mapa nějakých ostrovů. Samozřejmě na začátku hry máte k dispozici jenom první ostrov, tak se tam vrhnete, dáte počet hráčů, nějakou složitost, hraje se na 2 kola a zahájíme to. Tak. A teď tady nějaký tematický text. Zadržil vás. Vy jste piráti, chytli vás a teď se snažíte utíct, takže jste obsadili nějakou loď v přístavu. A tady je cíl kapitoly, že se musí propout všemi úžinami. Což zvládneme. Rozdělíme ten balíček, kapitola 1. A tam najdeme těch 5 typů karet. Tady je hezký, že ta aplikace vám ke každému tomu typu karty řekne, co vlastně s tou kartou můžete dělat. Vy tam máte karty nějakých nepřátelských lodí, korvetů a brigadínů, pak tam je karta mlha, která je taková, že nic nedělá, prostě snažte mlhu. Pak tam jsou útesy, do kterých fakt nechcete najet. A
Pak tam jsou právě karty úžin. Abyste projeli úžinou, tak musíte nasměrovat loď na tu úžinu a je správnou rychlostí, abyste tu kartu mohli odložit. A vy chcete odložit všechny tři karty úžiny, které v tom balíčku jsou. Tak připraví se loď. Tady jsou ukázané nějaké části lodí, které jsou na začátku poškozené. A taky ta rychlost lodí, že je na nule. A tady připravte karty. Takže předloď se dá karta brigadína. A pak se další hromada karet rozdá, zamíchá a rozdá se kolem toho vašeho člunu. Takže to je všechno, co se od vás očekává. No, a když se dá dále, tak je tedy úkol. A když jste hotový, tak se zmačkne start. Ale na to teď můžeme počkat. Takže takhle nějak vypadá první scénář, začátek prvního scénáře před začátkem. Jsou tu nějaké poškozené oblasti té lodi, máme rozdány karty, před námi je tady brigadína, která má jeden život. Má jeden život, to znamená, že začí jeden zásah a vyšla ke dnu. Tu vidíme, vždycky to, co je před náma, tak je vidět, co tam je za kartu. Karty, co jsou kolem, tak vidět nejsou. Jsou tam právě úžiny, jsou tam mlhy, je tam ta korveta, ta jejich silná loď, je tam útesy. A vy máte dvě možnosti, jak ty karty odhalit. Buď to teda, že se na tím směrem otočíte, ale to je riskantní, protože pokud tam budou útesy, tak přijdete o jeden život. Tady loď má tři životy v tuto chvíli. Kdyby přišel vždycky tři, tak jste ztroskotali. No a nebo můžete vyslat tady někoho, jakého chudáka do koše strážního a čekat. A až se to dosype, tak si můžete vzít jednu kartu a otočit ji. A uvidíte, že tady třeba boom, úžina. Takže uvidíte, že tam to je jedna z těch karet, kterou vy budete chtít projet, abyste splnili ten cíl. A my jsme už předtím úspěšně tady nastavili nějakou rychlost těch plachet, tady to potom opravíte, že to tam třeba nebude. A tady ta brigadína, to je ta soupeřova loď. A vy tady můžete nádovat nějakou kouli, můžete to natočit, tady objevit, že tam je útes, díky tomu přijít o ten život, protože jste to neprozkoumali. A teď někdo tady skočí k tomu dělu. A když se to dosype, tak se hodí kostičkou a to řekne, jak jste zasáhli nebo nezasáhli. Takže dostal by jeden zásah a šla by k šípku. Taky může dostat dva zásahy, a nebo se vám může rozbít dělo, což je nemilé. Tak, no a vtip je v tom, že ta aplikace, když to úspěšně pustíte, a to je ten start, tak vám odpočítá začátek a pak vám pípne, a máte nějaký čas na to, abyste to všechno splnili. Takže všichni najednou začnou tam spát ty svý hodiny, řvát na ty druhý, co to dělají, proč jim to nejde. Začnou tady otáčet ty karty, otáčet lodí, zrychlovat, zpomalovat, ládovat ty děla. Všechno s tím cílem, aby propojili tou úžinou, aby zničili nějaký soupeřový lodi, co tam můžou být. Tady bude někde ta korveta. Jo, korveta je tadyhle, takže na ní zase vystřelej, dají tam nějaký zranění. A podobně. No. A pak jednoho krásného dne, jedné krásné chvíle se ozve píp a aplikace zahlásí, že jste, že je konec kola. A když je konec kola, tak vlastně se otočí zpátky nahoru všechny ty karty, které nebyly otočené. Ty úžiny, kterými jste neporili, se dají bokem do příštího kola a všechny lodi, které tam jsou, tak vám dají nějaké zranění. Když vám kolem lodí zůstane korveta nebo nějaká jiná nepřátelská loď, tak vezmete kostky a hodíte tolikrát, kolik je tady číslo jako síly toho kanónu. A hodíte. A je to stejně, jako když utočíte vy. Dvě zranění, jedno zranění, anebo teda tady neúspěšná střela. A po to, kolik se dostali zranění, tak umístíte do té dané lodi, do toho daného sektoru, kam to utočí daný počet těch zátek. Pokud už v tom sektoru není kam dát ta zátka, tak nedáváte zátky, ale odeberete hned celou už zdraví na lodi. Pak vám zase aplikace řekne, jak máte dátový karty kolem a jde se druhý kolo. No a pokud během toho druhého kola se vám podaří projet všechny úžiny, tak jste vyhráli, pokud se vám to nepovede, tak si tu kapitolu můžete zahrát znova. Takže to je první kapitola hry Příběhy pirátů. Těch kapitol tam je 10 a pak se to brutálně vyvíjí, ten příběh, to, co vlastně objevujete, co vám to dává, v každém tom scénáři je fakt něco novýho. A pokud vám nevadí real-timeové hry,
Nevadí vám, když vás spoluhráči hřvou, co to děláte? Nebo pokud vám nevadí, že ostatní hráči třeba nedělají to, co si myslíte vy, že bylo nejlepší dělat? Tak pokud vám nevadí reklamové hry a máte rádi příběhy a máte rádi Piráty, tak vám řeknu, že tohle je hra právě pro vás. Já si tu hru výborně užívám a těším se na každou další partii. A teda fakt ji za sebe můžu doporučit. Kromě toho, že to je reklamová hra, což není chyba té hry, to je její vlastnost, tak mě nenapadá žádný jiný důvod, proč si tu hru nevyzkoušet. Podle mě, i když na krabici je 10+, jako na věk, tak já nevím, 6-7 let si myslím, že je úplně v pohodě a dá se to. V té aplikaci si můžete nastavit obtížnost lehkou, střední, těžkou, takže i pro ty malé děti to nastavit tak, že to můžou úspěšně hrát. A říkám, Mindok super, že to vydal, protože tohle je za mě trefa do černého. Takže já Příběhy Pirátů můžu jedině doporučit a já jdu hrát, takže tak. Mějte se hezky, těším se zase někdy příště, na viděnou, naslyšenou a ahoj.